Takže Petr Janda, kapitán Meteoru. Petře, dneska na kopaní vysoká porážka. Pokud se zhodnotit krátce příčiny toho zápasu. Zhodnotit, já nevím, no, prostě mladí kluci ještě asi do toho fotbalu ještě asi nemají jako zkoušení, nemají zkušenosti a časem třeba jako už jako dost jako určitě jako docílej toho, ale prostě bez pohybu nejde to, prostě takovýmhle přístupem to nejde. Všude dostat takhle 6 gólů, jako, pak je otráví jako člověka, ne, nevím, co k tomu říct víc, no, prostě to je hrozný, musíme s tím něco udělat už. To byl v podstatě už první poločas, zápas v podstatě rozhodnutý, jaká byla poločasová přestávka, co tam trenér k čemu vás nabádal? A tak samozřejmě nás, když to tak řeknu, sprcal, že? Protože to bylo fakt hrozný, když si nenahrajem, prostě je to bez pohybu, nevím, no, prostě kde je chyba, nevím. Jak jsi viděl v týmu Kopaniny, samozřejmě hlavní prim hrála dvojice Tomáš Pešír, Tomáš Poláček, Tomáš Pešír 4 góly. Jak jsi viděl, na rozdíl, když říkáš, že u vás chybí zkušenost, jak jsi viděl výkon v jejich podání? Jak je to znát, je to zná, jako ty zkušenosti jsou ohromný, jako fakt lobouk dolů před nima. V těch letech na to má ještě tady ten přebor, vale. Tomáš Pešír tady říkal na rozhovor, že je vidět právě, že třeba někteří kluci z Meteoru asi prostě jim třeba i ubližuje, že hrajou spíš ty juniorské soutěže, než aby se pustili do dospělých soutěží a tady si získali ty zkušenosti. Co si o tom myslíš? Já si myslím, že, jako, že je to tak, no, protože ten muž, jakoby dospělý fotbal je o něčem jiném, to je jako jiný důraz, ten ty dorostenecký ligy a tohle, to je prostě takový tukačky, ale prostě ten dospělý fotbal je o něčem jiném, důraz prostě, rychlost a když tohle nemáme, tak to nemůžeme hrát, jo. Na závěr, každopádně Meteor neostartoval dobře tu sezonu, Ačko poslední, Bčko předposlední, možná poslední snad ne. Jaká je nálada a co s tím budete dělat? No to já nevím, to je na vedení, já prostě za kluky musím, nevím, musíme prostě zabojovat, prostě šáhnout si prostě jakoby do hlavy si říct, prostě, že to dál takhle nejde, no. Prostě protože se stydíme, jako hrajeme za Meteor a ten, jakoby ten tým taky jako vlastně ponižujeme takhle, že jo. Když zůstaneme tady všude 6 gólů, takže nevím. Petře, budeme držet palce, se to otočí a děkujeme za rozhovor. Díky.